Havlíčkobrodský registr vozidel, který se po dvoudenní odstávce znovu rozeběhl, nepřinesl žádné obtíže. Funguje bez problémů a na úřadě se po výměně správce systému netvořily ani fronty. Úspěšným školákem ze základní školy Nusilská v našem městě je Matěj Mezera. Žák 9. třídy vyniká v matematice a fyzice, v nichž vyhrává krajská kola a umísťuje se na předních příčkách v kolech celostátních. Již po 11. se zapojila Brodská knihovna do celostátní akce na podporu dětského čtení Noc s Andersenem. V knihovně se nocovalo v pátek 5. dubna a na programu byly výtvarné hry a předčítání z knih. Festival dokumentárních filmů Jeden svět, který proběhl v Havlíčkově Brodě, navštívil režisér uváděného snímku Svoboda pro smetanu Vít Klusák. Po projekci filmu proběhla také diskuze s diváky. Další bezproblémové vítězství mají na kontě stolní tenisté Havlíčkova Brodu. Pátek 5. dubna přehráli Havlířov Hladce 4-1 a v sérii na dvě utkání vedou 1-0. Naopak nedařilo se brodským házenkářkám, které podlehly na domácí palubovce silnému týmu Olomouce 23-32. Do konce letošní sezóny taky zbývají pouze 4 kola. Dobrý den, připravili jsme pro vás radniční okénko s pořadovým číslem 411. Vítejte u jeho sledování. Pracovní ruch panuje v těchto dnech tady v ulici Na Ostrově, kde město opravuje mostek přes Cihlářský potok. Ten už byl delší dobu pro průjezd nákladních automobilů nevyhovující. Jeho dalším problémem byl, že jeho konstrukce byla tvořená ze dvou pólů a jeden z nich byl součástí původního náhonu pod mlýnem. Ten byl později na straně mlýna zazděn, ale pod mostkem vznikla vlastně jakási laguna, která byla vlastně jakýmsi semeništěm nečistot. Byly tam soustředěny odpady často biologického původu, které tam postupně tlely. Takže celý ten prostor byl nevábný a nebo nedobrý a určitě tou rekonstrukcí, kdy z dvoupolového mostu bude jednopolový, se vše napraví a pod tím pólem bude průtočná čistá voda a celý prostor toho mostku bude výrazně lepší, než tomu bylo doposud. Rekonstrukce se dotkne i přilehlých komunikací. Nejedná se jenom o tento mostek, jedná se i o navazující části komunikací ulice Na Ostrově, část i ulice na Valech, tady navazující na to, a pak malá propojující ulička, která propojuje Dolní ulici s tou ulicí Na Valech, takže tady dojde k velmi zásadní a řekl bych trošku rozsáhlejší úpravě okolí toho opravovaného nebo rekonstruovaného mostu. Vzhled opravených ulic bude korespondovat s revitalizovaným centrem města. Všechno bude vlastně stylizováno do jednotného vzezření, tak aby to navazovalo už na dokončovaný most přes Sázavu a vše, aby navazovalo na budoucí okružní uspořádání, to znamená úpravy povrchů a celkový ráz by měl být, až všechno se dokončí jednotný. Celá akce si vyžádá náklady zhruba 8,5 milionu korun a nový mostek i okolní komunikace budou opraveny do konce června. V minulých dnech byl představen střednědobý plán rozvoje sociálních služeb ve městě Havlíčkův Brod. K celkové situaci ve financování sociálních služeb v kraji Vysočina se vyjádřil i krajský radní. Osobně si myslím, že jsme zažehnali tu první krizi u organizací, které v dotačním řízení na ministerstvu práce dostaly nulu, a to byly hlavně nízkoprahová centra, která v březnu skončila v individuálním projektu. Kraj Vysočina společně s městy dal do poloviny roku financování dohromady a více jak 12 milionů by jim mělo pomoci přežít. A na to bude nastupovat teď další dotační výpomoc Ministerstva práce a sociálních věcí. V polovině roku se k tomu financování vrátíme i na kraji, a to se týká samozřejmě i Havlíčkova Brodu. A na základě rozdělování dalšího balíku finančních prostředků z Ministerstva práce a sociálních věcí by se poskytovatelé sociálních služeb měli dostat na skutečnost roku 2012, tudíž jejich služby by měly fungovat dál a neměly by s nimi mít větší problémy. Také se na konferenci hovořilo o financování domovů pro seniory. My máme připraveny opět ty příspěvky z úrovně kraje, 10 000 na lůžko jako dofinancování,
a všichni ti, kteří dostali menší dotaci na začátku roku z Ministerstva práce a sociálních věcí, tak mohou ještě do konce dubna požádat o dofinancování. Paní ministryně Millerová slíbila, že do tohoto systému do poloviny roku by mělo přijít dalších asi 400 milionů korun, takže by zejména na lůžkové zařízení měly finanční prostředky být. Ministerstvo práce a sociálních věcí chce do konce dubna zjistit konkrétní situaci v krajích a případně další dotace rozdělí po konzultaci s krajskými úřady. Město Havlíčkův Brod provede v letošním roce dlouho připravovanou rekonstrukci smuteční obřadní síně u Nového hřbitova. Přestože tento 40 let starý objekt působí z hlediska architektonického nadčasově, jeho vnitřní prostory i zázemí je nutné opravit. Práce začnou v polovině dubna a potrvají zhruba půl roku. Změní se určitě zázemí pro smuteční hosty, takže vznikne nové sociální zařízení, ale hlavně proč vzniká celková rekonstrukce, je špatná statika budovy. Takže změní se to, co není vidět, změní se kompletně nosná konstrukce a dojde k opláštění tak, aby se mohlo lépe vytápět a lépe klimatizovat celý prostor. Kromě toho dojde k rozšíření samotné smuteční síně a zastřešení prostoru pro čekající smuteční hosty i opravě všech rozvodů. Rozsáhlými úpravami projde i venkovní okolí. Počítá se i s úpravami vlastně toho okolí, s tím, že většina stromů bude vykácena, ale bude samozřejmě nahrazena novou zelení, tak jak nám to prostě přikazuje naše životní prostředí. Bohužel tato rekonstrukce není možný provést za provozu, takže dojde i k omezení smutečních obřadů a od 15. dubna do 15. září bude na této budově pracovat stavební firma. Současný nájemce bude pohřební služby dočasně poskytovat v objektu firmy Zoox System, která sídlí nedaleko nového hřbitova u stávajícího parkoviště. Po dobu rekonstrukce obřadní síně budou vlastně tady obřady zajištěny od nás v Husově sboru, kde máme k dispozici od paní farářky kdykoliv a mimo nedělní mši. Každý den můžeme dělat obřady, poté můžeme dělat v děkanském chrámu Páně. Když by lidé nechtěli v Havlíčkově Brodě, mohou vlastně dělat obřady i v Jihlavském krematoriu. Menší smuteční obřady mohou být uskutečněny i v Havlíčkobrodském kostele svatého Vojtěcha. Po dobu rekonstrukce zůstávají veškeré telefony, tak jak bylo doposud zvykem, i na internetových stránkách, jak je uvedeno, a termíny pohřbů budou probíhat tak, jak probíhaly. To bude fungovat tak, jak to fungovalo. Samozřejmě budeme se snažit veškerým zákazníkům vstříc, jak termínem i způsobem pohřbu, místem konání pohřbu. Každopádně se budeme snažit vyhovět všem zákazníkům. V případě zájmu ale mohou občané využít k obřadům i dalších pohřebních služeb, které se ve městě a jeho okolí nacházejí. A celkové náklady na rekonstrukci brodské smuteční síně, do které se obřady vrátí začátkem října, se budou pohybovat okolo 17,5 milionů korun a město je uhradí ze svého rozpočtu. V partnerském Brile Holanďané každoročně oslavují 1. dubna svátek zvaný Aprilfest. Lidé si připomínají den, kdy před mnoha staletími získali svobodu a svrhli nenáviděné Španěly. V posledních letech se sem vydává i skupina nadšenců z Havlíčkova Brodu a nejinak tomu bylo i letos. Havlíčkův Brod reprezentovalo divadýlko Mrak. My jsme poprvé s divadlem takhle vycestovali za hranice Česka. Tak jsme tam, nevěděli jsme prakticky, co od Holandska čekat. Všichni říkali, že to báječné, úžasné, ale přeci jenom, když se tam jede s divadlem, z čehož měli všichni obavy, kteří nás tam vysílali, tak jsme nevěděli. Vrátili jsme se nadšení a spokojení, že naše divadlo oslovilo i holandské diváky. Divadýlko Mrak má ve svém repertoáru přes 10 dětských pohádkových her, ale pro vystoupení v partnerském Brýle se musela vybrat a předělat. Úpravy se dočkala pohádka o statečném Jankovi. Hrajeme asi 12 let, takže sesekali jsme to na minimum, na takovou základní kostru a vzali jsme loutky, kostýmy a tak dále a vyjeli. První představení, které jsme tam odehráli, tak zhruba v rámci té naší improvizačky, dopadlo velice dobře, kdy teda oni opravdu koukali, co dokážeme udělat z kusu hadrů a několika loutek, nicméně právě protože jsme měli kulisy z loutek, tak první poriv dokázal to, že nám rozhodil celou scénu, takže jsme tam všichni různě lovili, ale bylo to všechno v pohodě a díky tomu, že vlastně hrajeme skoro 20 let, tak
nás nic moc tak nerozhodí, takže po prvním tom představení, kdy to bylo, které bylo ráno, tak tam ještě nikdo moc nebyl, tak jsme si řekli, co a jak, jak co upravit, jak co sesekat, co udělat, aby to bylo pro ty lidi co nejčtenější. No a pokud jsme hráli a jen jsme si tak jako přidávali, a protože my jsme hráli v angličtině, měli jsme tam anglického vypravěče, nebo náš další třetí kolega mluvil anglicky, tak bylo skvělý, že ten jeden Holanďan, ty kolegové, kteří tam jsou, to viděl a říká, hele, pojďte a já vám to ještě budu překládat do holandštiny. Upravená pohádka o statečném Jankovi v anglicko-holandské verzi pak měla velký úspěch a měla hned 5 repríz. Ty lidi jdou vlastně natěšený, když se tam na vás koukají, takže opravdu, když šel Janek do světa, tak se půlka nábřeží loučila bye bye a bylo to fakticky úžasný. Aprílový festival je tradiční velkou a hojně navštěvovanou oslavou vyhnání Španělů z brýle, které se stalo předzvěstí 80-letého boje Oranžes za nezávislost. Ty slavnosti jsou jakási rekonstrukce bitvy, tuším z někdy z 15. století, kdy vlastně to město Brýle se osvobodilo od nadvlády Španělů a ten den vlastně probíhají trhy a různá představení, co se týče vlastně toho osvobození Brýle od té španělské nadvlády, takže tam je vlastně vylodění Španělů, bitva, potom je tam nějaký svrhávání končelů, v podstatě taková brýlská definice. No a my jako účinkující jsme samozřejmě museli být taky v dobových kostýmech převlečení, což vlastně v podstatě ty místní občané to berou jako hroznou atrakci a sami si ty kostýmy šijou a převlíkají se za ně, některý za Španěly, některý za Holanďany, pokřikují na sebe dokonce různě nějaký nadávky, nevím, holandský, to jsem nerozuměl. Ten den toho festivalu, tak je to úžasný, to jsou tisíce lidí, kteří zkrátka procházejí, dívají se, nakupujou, kouknou na pohádku. Pak se podívá na nějaké to představení, které tam mají pro ně ty hlavní organizátoři. Rachot, střelba, zděl, je to mumraj hrozný. Brodskou výpravu kromě divadelní dvojice doplnila Iveta Slámová, která malovala kraslice, a pak výrobce krasohledů Martin Tic. Kraslice si prohlíželi, sice i já, co jsem bydlel v té rodině, tak tam měli kraslice, ale asi to u nich není úplný zvyk, že by si sedli, namalovali si kraslice, nebo že by se koledovalo vůbec v Holandsku, jako se koleduje u nás. Takže se zastavovali opravdu se zájmem a koukali, jak Iveta maluje kraslice. Krasohledy na to koukali, jak vůbec nevěděli, o co jde, museli jsme vysvětlovat, že musí do sluníčka otáčet, ale líbilo se moc. Herečka Ivona Kršková si Holandsko stihla na chvíli užít jako turistka. No to se musí vidět, to se musí zažít. To, my jsme, říkám, nevěděli jsme, já jsem spíš na to jižnější, ale je to všechno harmonický, všechno tam harmonizuje, je to všechno v poklidu, oni se tak v klidu žijí, bydlí, překvapilo nás třeba okna, protože oni opravdu tam jdete kolem a Češi jsou zvyklí se dívat, takže my jsme se podívali a tam se tak jako v pohodě připravují večeři, nemají tam záclony, mají krásně dozdobená okna právě, je to ve feng shui, takže mají podvojné vázy a vlastně jdete a domeček od domečku mají jinou předzahrádku a všechno je v pohodě. Není tam snad aniž stres, my jsme ani neslyšeli, že by na sebe auta troubily, jezdí se tam na kolech, všude teče voda, zpívají ptáci, je tam pohodička. Opravdu to stojí za to. Je začátek měsíce čas, kdy vám pravidelně do schránek doručujeme Havlíčkobrodské listy. Dozvíte se v nich více informací například o rekonstrukci staré radnice. Osobností měsíce je tentokrát členka divadelního souboru a divadlo Ludmila Honcová. V aktuálním vydání si můžete prohlédnout i fotogalerii z předávání cen města. A to je z dnešního radničního vysílání všechno. Užívejte si příchodu jara i sluníčka, které nám snad už vydrží. Naschledanou.